Helenko zlatá, nejraději bych tě do té Prahy vůbec nepustila. Ale no tak, tak už jí pust, maminko, viď? A ti nakonec ten vlak neujede. I neujede, tatínku, však já bych ho doběhla. A tu máš věci na cestu, sestřičko, jsou tam i buchty. Děkuju. Tak tu zůstávejte všichni s Pánem Bohem. A hlavně nám pěšce, Rudo. Je tolik lidí a tolik krásných kaváren a restaurací. To by bylo, aby v nějaké z nich nenašlo poctivé a pracovité děvče místo jako servírka. Šťastná náhoda, pan továrník Redl. O, ruku líbám, paní Radová, ruku líbám, slečno. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Děkuji. Jak prosperuje vaše továrna na patentní uzávěry? O, děkuji za optání. Zrovna uvádíme na trh nový typ stiskacího knoflíku. Pomenoval jsem ho Lily. Po své nebožce ženě. Ukažte, jak dojemné. Drazí rodičové, nestrachujte se o mne. Moje bytná paní Hořánková je slušná a poctivá, pokojík mám čistý a nájem není vysoký. Uchytila jsem se v jedné Nobel hudební kavárně. Tuze se mi tam líbí, zejména ten klavírista. Jak ten hraje báječně. Taktéž si mě všiml jeden bohatý továrník a dal mi štědrou diškréci. Když to tak půjde dál, brzy vám pošlu nějaké peníze. Líbám vás i mé drahé bratříčky i sestřičky, vaše milující Helenka. Thank you.
bych se přemlouvat. V mojím salonu mají nové klobouky a já vážně potřebuji tvoji radu. Sylvie, víš dobře, že dnes dopoledne nemám čas. Haló? U aparátu. Zcela jistě celý náklad. Ano, pan komerční rada souhlasil. Jistě, poručím se. Kde jsme to přestali, Sylvie? No, mluvili jsme o tom novém kloboučku od slečny modistky. Mamuťka, pane šéf, mám jim prý někam doběhnout. Ano, Pepíku. Tuhle obálku vezmi trapem do tiskárny. Nikde se cestou nezastavuj, to ti povídám. A ručím za to svým životem, teď já vím, pane šéf. A už mažu. Je, pane šéf, máte tady nějakou návštěvu? Tak ať vstoupí. Dobrý den, pane nakladateli. Dobrý den. No, Maxi, vidím, že vážně dnes nemáš čas. Budu se tady muset obejít bez tebe. Dobře, drahá. Pa. Co si přejete, mladý muži? Chtěl bych se vás zeptat, jestli by nebylo možné vydat u vás tuto skladbu. Skladbu? Kdo to napsal? Já, totiž, promiňte, nepředstavil jsem se. Jsem Jindřich Střapatý. Střapatý? Co jste vydal? Kdo vás hraje? No víte, zatím nikdo, ale rád bych... Přece si nemyslíte, že vydám skladbu zcela neznámého autora a bůh jaké kvality? Kdyby se rášel podívat, pane, nebo kdybych vám to mohl přehrát. Mladý muži, to by nikdo nekupoval. Nejsem žádný milionář, tedy jsem milionář. Ale nebyl bych, kdybych vydával každý nesmysl, který mi někdo přinese. Tak tedy ne. Ale pane, kdyby se si to rášel poslechnout, sám byste se přesvědčil. Lituji, nemám zájem. To je moje poslední slovo. Nebudu se doprošovat, pane. Mám svou hrdost. Má úcta. Ten se po ní volížil, že ti v sklo nespadl. A spadl. Zase nic. Ani u nakladatele Novotnýho jsem nepochodil. A to jsem napsal novou sonátu. Ani se na ní nepodíval, mizera. Jo, to je realita. Takový nakladatel a majitel tiskáren, to je velký pán. A ty jsi jenom neznámý hudebník bez jména. Aby ne, když ani neznám své rodiče. Ale jméno si neudělám, dokud někdo neangažuje nebo neotiskne. Tak si to tak neber, Jindro. Zatím jsi angažován tady. Co pak se budu do smrti živit hraním po barech a kavárnách a mrhat svým talentem? Kdyby si to alespoň poslechl, rád bych mu to přehrál, ale to on ne. To já bych si to na jeho místě určitě poslechla a tuze ráda. Pane Jindřichu, nezahrál byste nám něco pěkného? Rád. Tady ti štěstí nepokvete. Ten žije jen hudbou. Vždyť ten tě ještě ani pořádně neviděl. Maxi, příteli, rád tě vidím. Buď zdrav, Osvalde. Jak se daří?
Tuhle jsem tě viděl se slečnou Silví. Je z ní půvabná mladá dáma. Byli jste úchvatný párek. Nezačneš se přeci jenom o ní ucházet? To ne, kamaráde. My se známe od malička a já jsem pro ní jenom takový starší bratr. No, nemysli si. Z nejednoho kamarádství vznikla opravdová láska. To ne. A co ty? Pořád sám, pořád věrný vdovec. Mezi nás, kamarády, do vinárny u Hroznu už si dlouho nezavítal. Ty jsi změnil lokál? A nebo sedíš pořád sám doma, ty starý jezevče? No, ani ne, ale objevil jsem takovou útulnou taneční kavárnu, kde hraje vynikající pianista. A kvůli pianistovi ty jsi změnil lokál? Není v tom ještě něco? Nebo někdo? No. Mají tam takovou pěknou servírku. Takové mladé, čisté děvče z venkova. Úplný obrázek. A tak mi připomíná mou nebožku ženu Lily. Teď tomu rozumím. A já si myslel, že bys byl výhodná partie pro naši Silvii. Silvii? Tak to ne. My o vlku a vlk za keři. Ruku líbám, slečno Silvie. Dobré odpoledne, pánové. Tak který z vás mne doprovodí a pomůže mi s nákupy? No, balíčky jsou dva. My jsme dva. Tak půjdeme společně. Dobrá. Běž, holka, je pozdě. Já to tady dodělám. Tak dobrou noc, Emane. Dobrou noc. V pořádku, slečno? Jsem. Děkuji vám, Jindřichu. Zachránil jste mi život. Ale ne, jenom kabelku. Mama, nejsi už unavená? Nevrátíme se? Ale kde pak, Emilko? Můžeme zde potkat někoho zajímavého. Víš, že se tu rád procházívá pan továrník Rédl? Ale mama, pan továrník je zapřisáhlý vdovec a navíc mne vůbec nezajímá. Emily, tebe nezajímá nic než to tvé studium. Tolikrát jsem tě říkala, aby ses tak moc neučila. Ty by si místo cvičebnice a slovníku vzala raději vyšívání. Holka, holka, nevím, jestli se takhle někdy vdáš. Ale mama. Ha, zajímavý a solidně oblečený muž. Ale ne, jde s ním nějaká žena. Mama, to je přece Silvie Mansfeldová. No ano. Ruku líbám, milostivá paní. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Nazdar, Emily. Dovolte, abych vám představila nakladatele Maximiliana Novotného. Potěšen. Matinko,
Tamhle na lavičce sedí paní profesorová Ptáčková. Nechceš si s ní na chvilku popovídat? Je paní profesorová. Tak to já běžím. Dobrý den. Dobré paní Radová, to jsem ráda, že vás vidím. Na procházce. Na procházce, to víte. A co váš Vilémek? No, Vilémek, ale zlobí mě, paní Radová. Ale neříkej. No, jak vyrůstá. Vypadá to, slečno, jako byste se ráda Matinky na chvíli zbavila. Tak to si vystihl, Maxi. Viď, Emily. Matinka je milá, ale nejradši by mě pořád vodila za ruku. A hlavně každý muž je pro ní potenciální nápadník. Zatímco Emily raději studuje, než aby cukrovala s nápadníky. Slečno, vy studujete. To není tak obvyklé pro mladé dámy. No právě. Co se mě za to mamá nahubovala? Měla bych prý vyšívat. Ale pane Novotný, vy jste opravdu ten velký nakladatel Maximilian Novotný? No, zase tak moc velký není. No, ty jsi nějaká, prosto řeká. A vy, slečno, znáte mé nakladatelství? Ach, kdo by neznal, pane. Odebírám celou vaši edici z pera cestovatele a také některé slovníky a učebnice. Zajímá mne především cestování a cizí jazyky. Doufám, že to někdy uplatním. Ovšem, až se bohatě a dobře vdáš a zaopatříš Matinku. Nazdar, Emane. Nazdar, Jindro. Říkala ti Helenka, co se jí stalo? Ne. Představ si, včera večer jí přepadli. Nepovídej. S tou Prahou to jde od 10 k 5. To už, aby se člověk bál večer vyjít na chodník. Mluv dál. Nějaký pobuda na ní zaútočil a snažil se jí ukrást kabelku. Ještě, že jsem šel tak brzo po Helence a stačil tomu zabránit. Jo, tak ty už si pamatuješ její jméno. Čemu se divíš? Vždyť je to velmi sympatické děvče. Dobré odpoledne, Helenko. Dobré odpoledne, Jindro. Továrník přichází na svou odpolední kávičku. Zdravím, pane továrníku. Dobré odpoledne. Posaďte se, pane továrníku. Děkuji. Jaké je vaše přání? Minule mne tady obsluhovala taková půvabná servírka. Hned vám ji pošlu. Děkuji. Dobré odpoledne, co si přejete? Jednu vídeňskou kávu, slečno, prosím. A je pan továrník Redl. Můžeme přisednout, že? Ruku líbám, dámy, ruku líbám. Děkuji, slečno. A my, slečno, též vídeňskou kávu dvakrát, prosím. Veď, Emily. Ano, mama. Tedy to je dnes počasí, paní Radová, že psa by nevyhnal. My jsme byli v hotelovém salonku na schůzi dámského spolku. Neříkejte. Ale než bychom šli do toho deště, raději jsme zašli sem do kavárny na kávu. To je rozumné. Ale hrají nám tu pěkně, že? Pěkně. Tak co bude s tou kávou, slečno? Tak, snad zkamenila. Tak bude to. No tedy, to je úroveň tohleto. Nezlobte se na ní, paní Radová, ona tu ještě není dlouho. A abych se přiznal, mě ta hudba také tak zaujala. No to bylo vynikající, mladý muži. Co to bylo za skladbu?
Vy hrajete, že to až za srdce bere. Já myslím, že to ještě někam dotáhnete. Správně se říkala své přítelkyni, až se bohatě a dobře vdáš. A teď je čas, abys to udělala stejně i ty. Pozor, Maxi, aby se z tebe nestala matinka. Vždyť já se rozhlížím po tom pravém. Jenom se mi zatím žádný nezdal dost zajímavý. Rozhlížíš, ale zavěšená do mě. Takhle se za tebou žádný mladík neohlídne. Podívej, tenhle se po mně ohlédl. No vida. A líbil by se ti? Ale kde pak? Prosím tě, Maxi, nemohu se dívat po kdejakém sportsmanovi. Přeci se nevdám pod svou úroveň. Jde naprosto pod úroveň. To zase mám rád tohle. Jo, kamaráde, tady nejsi v Rudolfínu. Lidem se to líbí a to víš. Náš zákazník, náš pán. Nebo naše panička. Vždyť já vím. Vás bych tu nečekal. Mama, tamhle je volný stolek. Ale Emilko, to bychom urazili pana továrníka. Víte, pane továrníku? No, tak... Promiňte. Prosím. Dnes tak pěkně hrají. Ano. A pan továrník je prý tuze dobrý tanečník. Naše Emilka také moc ráda tancuje. Víte, Emilko? Ale mama... No... Tedy smím prosit, slečno? Dovolte, slečno, nevidím. Dvě kávy, prosím. To bylo krásné. A jak vám to spolu slušelo? Pane továrníku, vy jste ještě junák. Ale mama... Moc se omlouvám, drahé dámy, ale mám ještě důležité jednání. Och ne. Musím už jít. Milostivá paní, slečno. Naschledanou. Naschledanou. Slečno Helenko, ten tanec, víte, totiž, abyste si nemyslela... Ale tancoval jste výborně, pane továrníku. No, to jsem nemyslel, ale slečna Emilka, tedy to byl nápad milostivé paní Radové, ale já bych mnohem raději tancoval s vámi. Ale pane továrníku, to my nesmíme tancovat s hosty. Já vím, ale třeba někdy jindy mohl bych vás pozvat, až budu pořádat večírek ve své vile? Ach, to by se asi nehodilo. Jsem jen obyčejné děvče. Jste neobyčejné děvče. Pokud budete souhlasit, vše ostatní zařídím. Když já nevím. Nechci odpověď hned. Vše řádně promyslete. No tak, neblázni. Taková nabídka se neodmítá. Továrník je vdovec, fantastický boháč. Když mě se nelíbí. Já vím, kdo se ti líbí. Ale to by nikam nevedlo.
ten uživí sotva sám sebe a chce-li dělat kariéru. No tak, nevěř hlavu, vždyť si továrníka ještě nebereš, ne? Máš si jen zatancovat v jeho vile, tak co by sis trochu neužila? Tak už nám vyklop, Osvalde, co tě trápí. No víte, totiž napadlo mě, že bych rád uspořádal ve své vile malý taneční večír. To je dobrý nápad. A v čem je problém? No však ty víš, jak už jsem dlouho nic nepořádal. Předlouho, hodně dlouho. Taky už jsem si říkal, že bych měl pomalu vylézt z té své vdovské ulity. Ale s tím večírkem bych potřeboval pomoct. To my ti rádi pomůžeme. Napsat seznam lidí, pozvat hosty, viď Silvie. No a chtělo by to také nějakou hudbu, ne? To už mám rozmyšlené. Chci pozvat toho pianistu z kavárny. No víš, jak jsem se ti o něm tuhle zmiňoval. No a... A je v tom ještě něco, viď? No je. Rád bych pozval taky slečnu Helenku. Tu z kavárny. Helenku, teď je to obyčejná servírka, to nemyslíš vážně? To myslíš vážně? No to myslím, ale s tím bych právě potřeboval pomoct. Aby tam zapadla, aby nepůsobila nápadně a tak. Tak to bude úkol pro tebe, Silvie. A je aspoň hezká? No to je. No, jestli má podobnou postavu jako já, tak bych jí mohla půjčit nějaké svoje šaty. No já myslím, že by to šlo. A samozřejmě tam pošlu také komornou Marii, která jí pomůže s oblékáním a s účesem. No to je skvělé. A nejlepší by bylo, kdybyste nás seznámil a my už se pak nějak domluvíme. Přátelé, děkuji. Ani nevíte, jaký kámen mi to spadl ze srdce. Prokulí vám, milostivá. Dobrý odpoledne, pane továrníku. Pozdrav, Viléme. Dobrý odpoledne. Pane továrníku, byli jsme moc překvapeni tím vaším pozváním na večírek. Mamo, co jsme ovo? Určitě s manželem přijdeme, moc se těšíme. Potěšení na mé straně. Hlavně, aby se tam těšila také Helenka a aby se jí tam líbilo. Snad jí slečna Silvie zvládne dobře připravit. Ničeho se nebojte, Heleno. Vyzkoušíte si šaty a seznámím vás s komornou Marií, která vám pak pomůže. Umíte tancovat? Umím, ale u nás na vsi zatančí jiné tance. To nevadí, můžeme si to spolu vyzkoušet. Budu vám dělat pána, aspoň užijeme legraci. Vy jste na mě tak hodná, slečno. Ani se nic nevyvyšujete, že já jsem jen obyčejné děvče a vy z vyšší společnosti. Ale jděte. Hej, chlapče. Chci si vydělat půl korunu? To víte, že bych chtěl. Tak dones tuhle květinu do domu slečny Mansfeldové. A neříkej, kdo ji posílá. Tak jo. Slečna,
Helena Vávrova. Ruku líbám, slečno Helenko. Vítám vás ve své vile. Jsem neskonale šťasten, že jste přišla. Komorná Marie již na vás čeká. Pojďte, slečno, ničeho se nebojte. Já vám se vším pomohu. Igore, odveďte prosím slečny nahoru. Zajisté, pane. Děkuji. Račte mě prosím následovat. Pane, je zde fortepianista Jindřich Střepatý. Vítejte, mladý muži. Dobrý den, pane továrník. Jsem moc rád, že jste přijal mé pozvání. Jsem poctěn. Zatím se rozehrajete zde, než se sál připraví. Děkuji. A já se půjdu mezi tím převléknout. Tak sluší. Ach, netušila jsem, že zde máš být dnes ty. Bývala bych raději odmítla. Já dobře vím, že se o tebe pan továrník uchází. Kdybych nebyl chudý, požádal bych tě o ruku. Ale nemám ti kromě svého talentu, co nabídnout. On má vše, já nic. Vždyť víš, že mi na penězích nezáleží. Cože? Vy dva a spolu? Jak jsem mohl být tak zaslepen? A to jsem doufal, že budete mou, Helenko. Kdo je na té fotografii? Moje nebožka žena Lily. Zemřela žalem. Když jsme ztratili naše jediné dítě. To není možné. Vždyť já ji znám. Nosím její obraz od malička u sebe. Kde jste to sebral? Takový medailonek měl náš syn na krku, když ho ukradli kočovní komedianti. Pane, nežertujte. Vždyť já jsem vyrůstal u kočovných komediantů. Ne. Ano. Synu. Otče. Děti, pokud je to tak, máte mé požehnání. Helenko, přeci jenom budeš patřit do naší rodiny. Stojíš, Maximku. Dovolíte? Mohl bych vás, paní profesorová, poprosit o trochu zpěvu? Páni Ptáčková, nenechte se přemlouvat. No, dobrá, já něco zkusím tedy. Děkuji. Tuto? Zdá se mi,
Úžasné, vyspíváte jako slavíček. Pane, tuto je soukromá akce, pouze pro zvané. Promiňte, pane barone, netušil jsem. Račte prosím za mnou. Je zde pan baron von Saxon-Klaxon. Buďte zdrav, příteli. Dobrý večer, pane Rédl. To jsem rád, že jste přijal mé pozvání. Jak se dařilo v zahraničí? Tenhle mladík, to je baron. Ano, slečno Sylvie, vy ho neznáte? Není divu. Nedávno se vrátil ze svých studií v cizině. Je to velký sportovec. Bicyklista. Bicyklista. Ach. Pane barone, dovolte, abych vám představil slečnu Sylvie Mansfeldovou. Nezatančíme si, slečno. Ráda. Tak jsem uvažoval, slečno Emily, o tom vašem nedoceněném talentu na poli jazykovém. Potřeboval bych tlumočnici pro svá jednání se zahraničními nakladateli a pro cesty do zahraničí. Měla byste o toto místo zájem? Pane Novotný, to by bylo báječné. Ale a zavírám vás. Tak, děkuji za hru, ale prosím na chvíli. Vážení přátelé, prosím o chvilku pozornosti. Rád bych vám oznámil neuvěřitelnou šťastnou novinu. Všichni jistě víte, jak jsem přišel o svého jediného syna. Dávno jsem se vzdal všech nadějí, že ho ještě někdy uvidím, ale nyní mi ho osud vrací zpět. Není to nikdo jiný, než tento virtuózní pianista a skladatel Jindřich. Zároveň při této slavnostní příležitosti oznamuji jeho zasnoubení se zde přítomnou slečnou Helenou Vávrovou. Pane skladateli, to ovšem úplně mění situaci. Ukažte mi prosím své noty, rád je znovu prostuduji. Jistě. Apropos, hledáme klavíristu pro novou sezónu České filharmonie. Budou uvádět novotu od mladého ruského genia světového formátu Šostakoviče. Neměl byste zájem zahrát si v Rudolfínu? Ach, tedy to samozřejmě velmi rád.
od Helenky z Prahy. Od Helenky. Tak maminko, co se stalo? Už nás nenapínej. Představte si, naše Helenka se bude vdávat. Bere si toho klavíristu, je to syn bohatého továrníka. Jejda, jejda. A zve nás na jeho koncert do Rudolfína.